Hezky. Čekal, no, jak to musím přijít. Nemůžu, že já musím na druhý straně. No. Hezky. Pěkně nahral, chtěl. On psal, že to je nějaký přehnaný, jo, ale... Vyloučil úplně. Ale pěkně. Jo. Pěkně zakončí, jo. Zavrý. Ovar. Že máte zivku ovar. Dodaš to? Jo, jo. Zoomnem si ho. Dobrý král, tady zvyšuje jediný domácí koncert na 3-0. Tyjo, tak seš sportovaný. Zápětí nekompromisní pořádky.